Ahoj děti, probíráme stranu 52, je nadepsaná E5 a pokračujeme ve druhém cvičení. Tak, prohlížím si cvičení. Aha, máte do příkladu doplňovat, ano, doplň znamenka plus nebo minus, tak, aby ty výsledky byly správné. To zvládnete samostatně. Prosím, vyřešte, přerušte video a potom si porovnáme řešení. Tak výborně, jak jste uvažovali? Máte tady 6C, něco musíte provést s dalšími 6 stupni, aby bylo 12C. Ráno třeba je 6C, v poledne 12 stupňů, Co se stalo? Ano, došlo k oteplení plus 6C, rovná se 12C. Druhý příklad. 15 stupňů Celsia, co uděláme se 7 stupňů Celsia, aby bylo 8 stupňů Celsia. Takže představíme si to, že v poledne je 15 stupňů, večer je 8 stupňů. Co se stalo? Ano, o 7 stupňů se ochladilo, minus 7 stupňů Celsia. Takže takhle jste nějak mohli uvažovat, takže se podíváme,

No a teďka 15C minus 6 stupňů Celsia rovná se 9C. Tak a tady se musel trošku víc uvažovat, protože jste měli 15C, měli jste se dostat na 12C. A co se mezi tím dělo, takže to jste museli vymyslet. Takže nejdřív se ochladilo o 9C, potom oteplilo, aby mohlo být 12C. Druhý řádek 6C plus 8C minus 7C rovná se 7C. No a poslední 7C plus 6C plus 4C rovná se 14C. Podrobně jsme prošli celé cvičení, všechno jsme si ukázali, vy jste si to zkontrolovali, no a můžeme pokračovat v dalším cvičení.